Dobrý den všem, vítám vás u dalších hovorů o ničem. A mým hostem, vás jistě už znáte, je paní Hana Deáková. A Dobrý den. já jsem rád, že se můžeme znovu vidět, protože to téma, kterým, nebo ta činnost, kterou se zabývá paní Hana, je strašně důležitá. A mě by strašně zajímalo, paní Hano, jestli si myslíte, že ta důležitost té práce je daná změnou prostředí, nebo spíše tím, že vlastně byla často přehlížena. To téma bylo přehlíženo, to, kterému se vy věnujete. Já myslím, že obojí, ale především varianta B. Myslím si, že se bavíme o práci, která tady řeší situace, které narůstají po generace. Já teď možná jsem nesrozumitelná pro diváky, protože my jsme před chvilkou spolu mluvili telefonicky, takže takže jsem teď asi navázala trochu na to, co jsme spolu řešili. Ale mluvíme o práci s traumatem, o následcích traumatu a to si nemyslím, že je teď najednou, že tady se něco stalo. Ano, možná stalo, svádíme hodně věcí na COVID, ale já to vidím tak, že vlastně je to situace, která se vyvíjí po roky, že jde hodně o takzvané transgenerační trauma. Ale možná to pojďme spolu rozvést. Já vlastně jediné, když jsem se, když si pamatuju, že bych se setkal s léčbou traumatu, bylo u vojáků, kteří se vrátili z války. Tam je to relativně časté, běžné, ať to byla vietnamská, víceméně jakákoliv válka. Dokonce jeden z mých ambasadorů, Robert Smith v Austrálii, právě trpí tímhle s tím, ale on dokázal si najít náplň práce, kterou to vlastně jakoby přebyl ten traumat. On se tak koncentruje na tu svoji práci, to znamená, našel ten smysl toho svého života v něčem jiném. Je to jedna z cest, jak třeba traumat lze, mohu říci, přímo léčit, nebo to není ten správný výraz? Já tomu asi neříkám léčit. Naše tělo je moudrý, takže ono si najde nějaký způsob, omlouvám se, že nemluvím spisovně, ale nebudu teď přemýšlet o tom, jestli mluvím spisovně, ale raději přemýšlím na tom, co vám chci říct, takže se omlouvám. Myslím si, že jde spíš o způsob kompenzace. Naše tělo je opravdu moudrý a umí si vlastně v každém případě najít nějakou cestu, jak můžu s něčím žít dál. To znamená, něco se mně stalo, já to někam zasunu, odštěpím, tomu říkáme, zapouzdřím. Možná můj život má následně trošku jakoby užší kanál, což je jako ten následek, ale pořád v něm můžu jako žít dál. Čím samozřejmě víc těch potíží nazbírám a čím víc jich potlačím, zasunu, ale zkompenzuju to nějak, abych mohla žít dál, tak vlastně mám možná užší kanál pro ten život, méně možností, ale pořád žiju. A to je vlastně jako strategie toho systému. Ten systém chce žít dál. Takže pro mě to, co říkáte, tak je spíš jakoby kompenzace, ale oni ty kompenzace ve výsledku jsou často přinášejí i hodně dobrýho jako pro společnost. To je vlastně ten příklad, který vy teďka říkáte a uvádíte. No. Já si totiž myslím, že ta kompenzace ve svém principu, tak ona vlastně může vytvořit ten život ještě bohatší. Protože předtím byl, já to vysvětlím, předtím byl takový rozmělněný. Představíme si to jako třeba louku, která je plná vody. A v okamžiku, kdy to dokážu usměrnit, uvedu to do nějakého koryta, které se tam vytvoří přírodně a poteče to, tak vlastně ty břehy toho potoka, kdybych to tak nazval, najednou začnou strašně rašit tam mnohem více. Letos houby. Loni žádné houby nebyly, letos je umění jít do lesa a nenajít houbu. Ten les nebo ta příroda to kompenzuje, protože to, co vy říkáte, ta kompenzace, mně to je strašně blízko k výrazu příroda.
Protože ta asi užívá ty samé principy, nebo to tak není? No asi jo, do toho bych se nerada pouštěla, protože ekologii tolik nerozumím, ale myslím si, že ty kompenzace potom můžou vést i k průšvihu, že jo. Že jako něčím to tak strašně vykompenzují, že přeroste jeden druh a vyhyne další, nebo prostě se přemnoží a je z toho prostě nějaká kalamita. Takže já nějak nejsem asi úplně svolná tu kompenzaci nazývat jako, že ten člověk má ten život bohatší. To si myslím, že z principu není možný. A pokud s tím nějak nepracuje, ten život může být bohatší, pokud to trauma zaintegruje. Pokud s tím traumatem pracuje, porozumí mu, zaintegruje ho, to znamená, že z toho mýho množství energie já určitou část nedržím někde jako zatlačenou, nechci o ní vědět, ale když mám ochotu a hlavně taky možnost, že jo? To je to, proč dneska s tím traumatem můžeme pracovat. No můžeme, protože dneska jsou ty možnosti, my to jednak známe, jednak se o tom všeobecně mluví, jednak na to začínají prostě existovat odborníci. Já můžu se dívat na generace prostě svých předků, že tam bylo jakoby spoustu traumat, ale reálně měli oni možnost o tom vědět, měli o tom možnost s tím pracovat. Já myslím, že reálně moc ne. O tom se nevědělo, atmosféra v celé společnosti byla výkonová, prostě zatlač, udělej za tím tlustou čáru, potlač to prostě a mákni ještě víc. Takový byl nastavení toho systému. Takže já kdybych s těma svýma řečma který teď jsou hodně vyhledávaný, zaplať pán Bůh a moc jsem za to vděčná. Kdybych ale jako s nima přišla před 50 lety, tak by mě zavřeli do blázince, že jo? No, ještě lepší než před 500, to by vás rovnou upálili. No, to se možná někdy, jestli věříme na nějaký životy, což nevím, ale to se možná i stalo. Ale to dělám srandu. Myslíte si, že to bylo způsobeno tou společností, že se o tom nemluvilo, že jsme to prostě drželi v sobě, že to ono to existovalo, ale jako by to nebylo? Nebo to bylo Ano. spíš. Já ve své rodině vím o situaci, kdy snad údajně nějaká několik generací zpátky údajně někdo tam měl jakoby vyskočit z okna. Ale je to už několik generací zpátky a já o tom nic nevím, protože v té rodině se o tom nesmělo mluvit. Taková ta společnost byla a já to nějak nemůžu brát jako těm lidem za zlý. To bychom stejně mohli říct, že dneska máme telefony, tak proč oni 3 generace, 4 generace zpátky byli tak blbí, že je neměli? No, neměli, protože ten vývoj prostě se někam ubírá, takže fakt tu možnost jako neměli. A Když mluvíme o kompenzaci, teď jste zmínila mobil, a já si jenom říkám, jestli ta nová technologie, ty mobily a počítače a tak dále, ten internet, sociální sítě, jestli to je kompenzaci v tom pozitivním slova smyslu, jestli to pomáhá, nebo spíš to je opačný dopad. Že to není to skutečné, ta skutečná kompenzace, jenom taková virtuální. A taky bych se netroufla říkat černý nebo bílý, jo? Jasně, Já jasně. si myslím, že se shodneme na tom, že vždycky je lepší osobní kontakt, že je v zásadě nenahraditelný. Na druhou stranu na tom virtuálním světě spoustu pozitiv vidím. Konec konců to, že se spolu teď takhle jakoby bavíme, tak to nám ten virtuální svět umožňuje. Já třeba hodně benefitů vidím u svého dospělého autisty, který prostě má vlastně kapacitu a možnosti hledat si přátele, byť se o to snažíme, tak velmi omezené a tam ten virtuální svět mu lecos umožňuje komunikovat jako jednak s lidmi, jednak prostě se i v těch hrách odžít jakoby fyzicky pocit vítězství. Protože pokud pracuju s tělem, tak vlastně já při práci s tělem se snažím tomu člověku i v rámci nějaký
třeba imaginace nabídnout, že kde bych chtěl být, a on třeba řekne v horách nebo u moře. A to, co tím sleduju, je, aby se mu vlastně uvolnilo tělo. Protože tělo je to, co rozhoduje o tom, jak se bude cítit můj plazí mozek a potom následně mysl. Protože ono je to opačně, než si myslíme. My si pořád myslíme, že tomu furt šéfuje hlava, ale ono to tak často není. Jo? Takže on si tam může, já se omlouvám, ale dořeknu to, on si tam může jakoby odžít nějaký jako vítězství, který vlastně v tom životě mu není tak často dopřáno. Takže vlastně trošičku tam i ten virtuální svět mu může něco zasuplovat. Já jsem se usmíval, protože předtím, než jste i jak jste pokračovala v té větě, tak já jsem měl otázku, a co vlastně řídí, tělo nebo mozek? Vy jste krásně k tomu přešla a to se mi Ale právě nemohli na... byste se u toho zastavit trochu, protože já si myslím, že to je obrovský paradigma, který by se mělo opravdu jakoby těm lidem říkat. Protože už jenom uvědomění si tady toho často těm lidem uleví, sotva jako si o tom první hodinu, když se setkáme, povídáme. No, já bych se zeptal já bych u toho zůstal a zeptal bych se na jednu věc. Vy jste použila výraz plazí mozek a použila jste ho mezi tělem vlastně a mozkem. Co to je plazí mozek? Jak byste ho definovala? Nebo jak byste ho popsala? Já nepotřebuji definici, nikdo nepotřebuje definici. Popište nám ho. Co to vlastně je? My, když si představíme naší hlavu, tak všichni víme, že tam máme šedou kůru mozkovou a mysl. A většina lidí si myslí, že to je ten šéf. A já se zeptám, když vám šedá kůra mozková řekne, přestaneš dýchat, jak dlouho to vydržíte? Ať chcete nebo nechcete, je tam někde dole, které je tady medicínsky medula oblongata, my tomu říkáme ten plazí mozek. Je tady prostě centrum, který má za úkol u každého živého tvora, ať je to žába, nebo zajíc, nebo prostě tygr, nebo člověk, tak on má za úkol, aby to tělo, ten systém, aby přežil. To znamená, že vy si můžete šedou kůrou mozkovou říct, já nebudu dýchat. Ale máte smůlu, protože se za chvilku stejně nadechnete. Jak je to u lidí, kteří se rozhodnou umřít? To znamená, přestanou jíst, přestanou pít, přestanou... Já se ptám z toho důvodu, že není to tak dlouho, tak jsem četl zajímavou studii vlastně o schopnosti, a teď nevím, jestli to byli asi japonští zenoví mniši, kteří se dokázali uvést do stavu vlastně mumifikace zaživa. Připravovali se na to prostě několik let, ale opravdu prostě byli mumifikováni, sami sebe mumifikovali. Což je svým způsobem práce s tím plazím mozkem, ale cílená, jestli tomu dobře rozumím. Znamená to tedy, že člověk, který se rozhodne umřít, z jakéhokoliv důvodu, je to úplně a jedno, prostě se rozhodne nežít, že získá schopnost ovládat ten plazí mozek? Já si to neumím představit. Já si to neumím představit a je to pro mě opravdu jako extrémně krajní situace, na kterou vlastně nemám odpověď, protože běžný člověk, jako když se rozhodne, já tady jako umřu, tak se mu to prostě nepovede. Jako rozhodnutím mysli se mu to prostě jakoby teď hned jako nepovede. Já se zeptám ještě na jednu věc. Bylo řečeno, vždycky mi bylo řečeno, že jsou svaly nějaké pruhované, hladké a tak dále, a že ty jedny můžeme ovládat a ty druhé ne, ty hladké. Srdce třeba, jestli se nepletu, když tak mě opravte, sval hladký. A vždycky mi a bylo řečeno, že ten hladký nemůžeme ovládat. Ale já jsem dokázal vlastně, a byl jsem dokonce u lékaře, protože jsem měl nějakou arytmii a tak dále, já jsem dokázal dechem a já jsem jakoby meditoval, aniž jsem věděl, co dělám, tak jsem dokázal, jsem si dokázal vlastně zpomalit nebo zrychlit ten od toho srdce. Pak jsem se po 20 letech dočetl, že to opravdu možné je, že to je dost specifická záležitost, ale že to prý možné je. Dobře, ale teď přesně jste dělal to, co učíme právě v tom Somatic Experiencing.
jste pracoval s dechem, vy jste pracoval s tělem. Přesně tak. Byla otázka vaší šedý kůry mozkový, že ta se rozhodla, že zpomalím srdce. To bylo tak, že vlastně ano, vaše šedá kůra mozková v tom samozřejmě jako roli hrála, to já neříkám, že je na nic, to chraň pán Bůh, jo, ale to, co pracuje, jak to vlastně funguje, já možná úplně shodou okolností z večerního online, tady mám i nějakou svoji pomůcku. Jsem s ním. Je škaredá teda, jo. Nečekala jsem, že ji budu používat. Tak vlastně, když vám ukážu, tak tohle je naše hlava. Tady je naše tělo. Naše šedá kůra mozková řekne něco. Plazí mozek rozhodne, ne, budeš dechat. Jo? Nebo z nějakého důvodu mi prostě buší srdce. Ale jak já můžu uvolnit ten plazí mozek je tím, že půjdu pracovat s tělem. Tak jak byste začal dýchat? Proč to tak je? Protože můj plazí mozek má za úkol, aby můj systém, moje tělo přežilo. To znamená, když já nějakým způsobem dokážu, aby se trochu uvolnilo moje tělo, a to může být cokoliv. Představím si, jak ležím na břehu moře, svítí na mě sluníčko a chvíli si představuju, jak na mě svítí to slunce, tak najednou se malinko začne uvolňovat tělo. A ten klient sedí pořád u mě v terapeutovně, má ty též starosti, ale už jenom ta situace, kdy se začne chvilinku uvolňovat tělo, tak vlastně uvolní tělo a ten plazí mozek dostává impulzy z těla. Hele, ono se trochu uvolnilo, to znamená, je tady trochu větší bezpečí a začne se uvolňovat. Takže celá ta práce je, pracuju s tělem, proto se pořád říká práce traumatem, je práce s tělem. Pracuju s tělem, ale to neznamená, že do někoho řežu, nebo že se ho nutně musím dotýkat. V krajních variantách i to se děje po domluvě s klientem, třeba jakoby, aby zacítil podporu, tak že se ho dotknu na rameni nebo něco takového. To se jako může stát, ale jinak v zásadě to není práce s tělem, jako že ho masíruju. Ale práce s tělem se myslí právě to, že mu pomáhám navodit jakoukoliv situaci, kdy se může třeba uvolnit, ucejtí, OK, tohle křeslo mě úplně udrží, tak mu ho pozvu, ať si všimne toho, můžeš celou váhu prostě dát do křesla, udrží tě a už tohleto způsobí v tom těle určitý způsob uvolnění. To znamená, že tělo se uvolňuje, plazí mozek dostává impuls, je tady bezpečněji. A to potom při dlouhodobé práci i ovlivňuje to, že se ten člověk začne líp, vlastně jeho mysl začne ve stejné situaci generovat úplně jinou myšlenku. Dám příklad. Člověk, tentýž člověk ve chvíli, kdy prostě byl hodně straumatizován, a přišel podzim, jeho plazí mozek byl ve stresu, on se podíval ven, podzim, tma, prýskanice, šedivo, Ježíš, to je hrozný, já mám debky, prostě mě to dělá špatně. Pracovali jsme chvíli s tělem a on se uvolnil a za rok mi říká, to je neuvěřitelný, prostě je stejný podzim, já jsem pořád ten stejný člověk, ale já se podívám ven a říkám si, jo, to je pohoda, jako i plískanice, tak se můžu jako hezky v teploučku jakoby odpočívat. To je příklad toho, že jsme uvolnili plazí mozek a myšlenky následně začaly generovat v téže situaci pozitivnější vidění světa. Je to srozumitelný? Srozumitelné to je. Já děkuji za to, že jste mi ukázala ten nástroj včerejší, který bych vůbec neřekl, že je ošklivý. Já vám ukážu ten svůj. Ten můj je takovýhle malinký. Tohle to. Co dělá? Co dělá? To poznáte, až ho vyndám. Je to flétna. Jo, Je to ano. flétna a to pouzdírko, já jsem si ušil, když mi bylo asi 8 let, ze zbytků kůže, takže už v té době jsem vlastně tušil, že budu dělat to, co dělám o 50 let nebo o 45 let později. Do dneška drží to pouzdírko. Není nijak dokonalé, ale když já tomu říkám, že to na mě přijde, tak si prostě sednu, vytáhnu flétnu a už nemám noty, ale hraju. Nahrávám to dokonce na YouTube, je to možné si to poslechnout.
A jsou tam myšlenky, prostě to tělo mi umožňuje mi to uvolňovat. Navíc já tu flétnu jsem začal z toho důvodu, kdy mi byla doporučena kvůli zadrhávání, kvůli vadě řeči, abych se naučil pracovat s dechem. Takže já jsem se vlastně naučil pracovat s dechem díky tomu, že jsem začal hrát na flétnu. Pak jsem dlouho nehrál a po 20 letech a tak dále. To není důležité, ale dneska ji mám tady sebou. Vždy, když cítím, tak ji vytáhnu. Tady je jsem ve 100, víc než 100 leté a budově vlastně, a když tu nikdo není, tady je krásná akustika, tak prostě si sednu nebo jedu do lesa a tam si sednu na pařez a hraju na flétnu. Víte, a vy děláte vlastně si terapii somatic experiencing, protože vy jste i řekl, že v tom jsou příběhy. A to, co my hodně používáme, je, že když přijde nějaký impuls z těla, tak nemusí hlava vůbec rozumět, proč to je. Ale někdy v minulosti třeba jsme se potřebovali bránit, jo? Napadlo nás nějaký dítě ve školce a teď nám zakázali, nemůžu mu to vrátit, ale moje tělo se nastartovalo k tomu, že se chtělo bránit, ale nesmělo. A tohle si to tělo všechno pamatuje během života. Když se připravilo k boji a k obraně, ale prostě nemohlo ve školce, nebo prostě řekla maminka, nevztekej se, prostě buď hodná holčička, ale já v tu chvilku jsem ty emoce měla, moje tělo bylo připravené prostě nějakým způsobem zareagovat a tohle to všechno během toho života v tom našem těle je. Takže v těch hodinách se často děje to, že vítáme jakýkoliv pohyb, který je spontánní a my mu vůbec nepotřebujeme rozumět. Což vlastně vy říkáte, jak hrajete na tu flétnu, že v tom jsou příběhy, kdy vlastně to vy asi nevymýšlíte hlavou, co budu hrát, co tam bude, ale jde to z vás, ten impuls jde z vás a to je ta práce s tělem. Takže pohyb při práci s traumatem není o tom, že na rehabilitaci mě řekne rehabilitační, že mám upažit, zvednout, protože to je ta šedá kůra mozková. Neříkám, že to není dobře, ale my pracujeme jinak. My potřebujeme, aby to, co bylo zadržené v tom těle, tak aby se nějakým způsobem, když se ta nervová soustava začne cítit v bezpečí, tak ona přirozeně to má tendenci jakoby vypouštět. Já kromě toho, že to dělám flétnou, tak já to dělám tím, že píšu. Já od 20. listopadu 1989 píšu. Nevím, jestli jsem zmiňoval při našich hovorech vlastně, jak jsem k tomu přišel. 20. listopadu 1989 bylo pondělí, je to hned po 17. listopadu, což byl pátek. A já jsem měl v té době, vlastně bratr byl na vysoké škole v Praze, takže přivezl ty informace, co se tam děje a tak dále. A na mě to mělo tak silný dopad, že jsem napsal básničku. A napsal jsem ji rukou, tenkrát samozřejmě nebyly a počítače, a vyvěsil jsem ji na nástěnce gymnázia, kde jsem byl ve 4. ročníku. No, to bylo zajímavé, protože hned do první hodiny přišel pan ředitel, v ruce měl zmuchlaný a papír, řekl do ředitelny. Tam jsem šel a řekl mi, ještě jednou uvidím něco takového na nástěnce, tak neuděláš maturitu. Já jsem byl ve čtvrťáku. A samozřejmě to bylo nepříjemné, měl jsem strach a tak dále, že tu školu neudělám a podobně. Představte si, já jsem druhý den přišel do školy, ta básnička byla na všech nástěnkách. Každá jiným rukopisem. A já v ten okamžik jsem si uvědomil sílu psaného slova. A už jsem nikdy nepřestal psát, protože já vždycky říkám, já kdybych nepsal, a proto mám tolik příspěvků na LinkedInu a tak dále, protože mě by to roztrhalo. Mě by to roztrhalo zevnitř. Já píšu dopředu, já jsem teď v českém blogu, jsem na konci ledna už. Jo? A to, co napíšu, to se děje. Znamená, vlastně i tohle to si myslím, že k řešení toho traumatu může napomáhat to uvědomění si, že za tu svoji budoucnost je odpovědná, nebo za tu moji je odpovědná jenom jedna osoba. A tu vidím v zrcadle. Ale je strašně zajímavé, jak spoustu lidí si tohle to právě neuvědomí. Kromě jiného je to i tím, že se třeba převtělí do těch svých hrdinů, jak jsme se bavili. Já věřím tomu, že i ten mobil, kdybychom neměli tu kameru a počítače, tak spolu nemluvíme. Takhle jednoduché by to bylo. Kdyby nebyl LinkedIn, tak jsme se nepotkali. Ale my oba dva tomu rozumíme, že to jsou nástroje. A stále jsme schopni
s tím nástrojem pracovat jako s tím nástrojem, ale je otázka, a tam jsem právě směřoval, možná jsem to špatně definoval, kdy je ten, jestli se to dá vůbec definovat, jo? Kdy je ten okamžik, kdy ten nástroj se stane tím pánem. To znamená, Češi mají, nebo my máme krásné přísloví, oheň je dobrý sluha, špatný pán, co je zajímavé, nevím, jestli víte, v zahraničí skoro v žádném jazyku to neznají. A jsou vždycky překvapeni, když to použiju, protože my to často užíváme už dneska jakoby s umělou inteligencí, že je to dobrý sluha, ale velmi špatný pán. A je zvláštní, jak nejenom toto přísloví, ale spoustu českých přísloví vlastně, jak je hluboce moudrých. Oni asi jsou ve všech zemích, jo? Ale tohle je takový nadnárodní. A zrovna včera jsem měl a zase hovor, kde úplně byli perplex. Říkají, to není možný. Jako kdy to vzniklo? Já říkám, nevím, je to pár set let asi starý, to vůbec prostě nevím. Ale je to zvláštní. A to, co jste teď krásně a popsala ta práce s tím, není to věc, o které by se mělo tedy více mluvit, více vědět, učit ve školách, znát od školky, že něco takového existuje. Já si dokážu živě představit, moje maminka celý život učila a ve školce, živě si dokážu představit, jak s dětmi hledá plazí mozek. No to by byla krásná takové cvičení. Jo? Najděme plazí mozek. Speciálně pro dítě plaz ideální. Jo? Nestálo by to za to tedy? No tak samozřejmě, že za mě bychom to měli učit v rodinách a já si myslím, že kdo tomu porozumí teď v současné době, tak ty další generace už na tom budou líp, ale rozhodně v rodinách, rozhodně ve školkách, rozhodně ve školách. Vědomí toho, že mozek a naše mysl je samozřejmě velmi zásadní, ale že ještě máme jiný centra a ještě máme ten plazí mozek, na který se nedá jít tím způsobem, je jen tohle naše nervová soustava a plazí mozek, že mu, dívejte, to je nervová soustava a strach, jo? Ta má strach z něčeho z minula, má blbou zkušenost, má strach, je úplně stažená. A teď jí ta hlava řekne, koukej se uvolnit, koukej se uvolnit. Říkám ti, že už je všecko pryč, všecko je v pořádku, už nejsi v zákopech, nebo už nejsi malá a už ten táta tvůj není alkoholik, nebo možná je alkoholik, ale tobě už je, co já vím, 40, tak ty už jsi si za sebe zodpovědná, koukej se uvolnit, tohle všechno zapomenout a začít fungovat normálně. To není možný. My potřebujeme pracovat s tím, že dopřejeme té nervové soustavě hodně lásky, porozumění, řekneme jí, OK, ty jsi takhle reagovala třeba nějakou tou kompenzací pro to, abys přežil v tu chvilku. Ale teď můžeme ti začít pomáhat a můžeme hledat jakoby laskavost třeba nebo porozumění pro sebe. Teď nevím, jestli jsem se trochu nestratila, ale potřebujeme začít pracovat s tělem a ve chvíli, kdy to tělo se začne uvolňovat, jednoduše začne plazí mozek cítit bezpečí a když začne cítit bezpečí v té laskavosti a bezpečí, tak se nám ta naše nervová soustava a celé tělo uvolňovat začne. Abych vám úplně neutekla zase někam. Ale že toto by jako fakt jsme měli jako všichni vědět a všichni znát. A hlavně by se tohle to mělo velmi nějak rychle propsat do medicíny, protože řeknu příklad, byla jsem na operaci kolene a já jsem obrovsky vděčná, mám perfektní operaci kolene a jsem opravdu všem vděčná, ale tady se dostáváme do rozporu. Já jsem ráda a mám skvěle opravený kolen. Na druhou stranu potom přetrvávalo spoustu divných potíží. Kdyby medicína řekla, to je blbost, to je blbost, jo? Jakože modrá noha a prostě jako nefunkční, necitlivá, bla, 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 bla. Jo. Ale ono je to trošku jinak, než si medicína myslí. Ona nás uspí, ale uspí prostě naše vědomí, naší šedou kůru mozkovou. Jenomže prostě naše tělo vnímá tělem. A to tělo si to pamatuje. A pro tělo takováhle operace, za kterou jsem neskutečně vděčná, ale pro tělo to byla agrese. A ta končetina si tu agresi pamatovala. Takže, jako když jsem pak přijela někde a že teda masáž nohou,
Ta operovaná noha ještě 2, 3 měsíce vůbec na sebe nenechala ani šáhnout, ani na palci u nohy. Takže, ale já tím, že už vím, tak jsem říkala, OK, ty si to pamatuješ, neboj se prostě, zabalila jsem jí a říkám, vůbec se tě nebude nikdo dotýkat, bude se masírovat jenom ta druhá. A vlastně potřebovala jsem pracovat s tím, abych z toho těla dostala ten stres, který se vlastně do toho operace, do toho těla dostal v rámci té operace. To tělo vnímalo, že se do něj vrtá, že se do něj řeže, že se mu děje spoustu jakoby agresivních věcí. A to je to, co ta medicína zatím ještě vůbec tomu nerozumí. Hodně by nám pomohlo, kdyby tomuhle medicína porozuměla. Zaprvé by se k pacientovi, který ho uspává, začala trošku jinak chovat, aby prostě nebyl tak hrozně ve stresu. Ale druhá, třeba bych se dala domluvit jako lokální anestezie. Tam už by to bylo řešení, jako že by ten člověk byl uspaný, ale zároveň by byla znecitlivěná ta oblast. Ale to si neumím představit, že by na to dnešní medicína někde jako přistoupila, protože by řekla, ty jsi blázen, teď budeš spát. Je to srozumitelný, že vlastně není všecko jakoby mozek, ale prostě to moje tělo si to pamatuje. Takže ono, když si pamatuju, že mě můj gynekolog, když jsem čekala svého druhého syna, kde se ukázala jako nějaká vada, tak a byl vlastně jakoby už na nějakém zákroku, ještě v děloze a potom hnedka po narození. A ten gynekolog mi tehdy řekl, on si to nebude pamatovat. To je hrozná blbost. V tom těle ta paměť je. Když teďka vlastně jako pracujeme třeba jakoby metodou EMDR, což je WHO uznaná metoda, prostě vědecká metoda, kterou prostě uznává celý svět, včetně WHO. Ale já konkrétně můžu říct, když jsem tou metodou procházela, tak já jsem si velmi jako fyzicky vzpomínala na pocity jakoby v rámci jako nitroděložního vývoje. V tom těle to je. A tohle medicína zatím není schopná uznat. A to si myslím, že to bychom tam potřebovali nějak dát. Já si myslím, že je strašně důležité, hlavně aby si to uvědomili jakoby lidé v prvním tom. Ta medicína je bude následovat, osobně si myslím, ono to bude mít strašný doběh, protože tam je jako spoustu věcí, je to biznis, bohužel, a ono to, že do nekonečna budete brát léky, je pro medicínu lepší, než když se vyléčíte. Je to smutné, ale bohužel takový je biznis. Tomhle já tady s váma nehraju, Michale. Tomhle já tu s váma nehraju. Já Víte fakt co, nevím, já... kde jsou nějaký medicínský lobby, to já fakt nevím. Ale víte, to, že prostě běžný doktor toho pacienta vyléčit chce, jenom prostě má jenom nějaký omezený metody a způsoby a tak, jak ho to naučili na té vysoké škole a on je fakt o tom přesvědčený a nechce udělat chybu. Takže nezlobte se, ale já tady ty doktory fakt budu bránit. Oni to, když říkám, že medicína něco neví, rozhodně nedělají z toho důvodu, že se chtějí nějak obohatit, že to prostě jsou zatím takovýhle důvody. Jenom oni jsou opravdu o něčem přesvědčení. Nechtějí dělat chyby, nechtějí být šarlatáni, chtějí dělat medicínu lege artis, což je úplně v pořádku. I já dělám medicínu lege artis, ale u toho chci taky vidět, jak funguje nervová soustava. Já Ale jsem to jinak, asi doktory, špatně, já já jsem budu to asi, bránit, Michale. já jsem, a já nemluvím jakoby, a bez toho, abych předtím mluvil s někým z toho zdravotnického prostředí, který mi tyhle ty informace jakoby naopak dával, jo. Ale co chci říct, já si vzpomínám, jestli se nepletu, on to byl pan Neprakta, ale možná to byl i někdo před ním, a určitě to byl, který říkal, že lékař léčí, příroda uzdravuje. A já si myslím, že to je totiž strašně blízko u toho, co vy říkáte. Jo, co jste říkala do téhle doby, ale já jsem chtěl zmínit něco jiného. Já jsem zjistil, já jsem měl nějakou možnost vlastně jakoby dělat meditace, aniž bych to věděl a tak dále. A je třeba taková zajímavá možnost a vyzkoušet si pravděpodobně tu reakci toho plazího mozku. Tenkrát jsem to nevěděl, do dneška jsem nevěděl, že to je plazí mozek, ale když si budu říkat, že mi není zima, tak mi bude zima. Ale ona mi bude, i když si budu říkat, že mi je teplo. Protože stále zima a teplo je výraz asociovaný s nějakou teplotní změnou, ale když začnu myslet na něco úplně jiného, to si myslím, dostávám se úplně na začátek té diskuze a budu místo toho myslet na to, že venku je krásně,
že ty stromy jsou krásně zbarvené a tak dále, tak najednou ten apocit odezní. On tam nebude. A to je asi to, kde se dotýkám toho plazího mozku, že? V naší mysli je jedno, jestli tady ten citron mám, anebo jestli vám, nebo držíte vy citron, anebo jestli ho vůbec žádný nemáte, ale já vám budu sugestivně líčit, jak si rozkrojíte citron a teď si ho takhle, jako budete mačkat do pusy, tak vám prostě začnou reagovat sliny, svaly v puse, začnou. A přitom tam žádný citron není. Tak to je vlastně to, čeho my využíváme v Somatic Experiencing, protože můžu tomu člověku pomoct chvíli, aby se dostal do nějakého stavu, ať už si bude představovat, že je u moře, nebo si bude představovat svůj energetický obal, nebo bude meditovat, to je, těch možností je miliony a tak, jak je každému blízký, ale pořád jde o to, že vlastně v tu chvíli se uvolňuje moje tělo. A v tu chvíli, ale jak vy jste zmiňoval ty hladký svaly a příčně pruhovaný svaly, tak v tu chvíli vlastně začne reagovat plazí mozek. Plazí mozek už ovládá ty vůlí neovlivnitelný vegetativní nervy a ten hladký sval posléze, jak vy jste říkal. A vlastně tímhle způsobem můžeme ovlivnit i ty vegetativní vůlí neovlivnitelný nervy a i ten váš hladký sval. Takže vy jste udělal úplně super věc, když jste si vzal flétničku, protože jste pracoval s dechem. Jednak se vám to možná líbilo, jednak jste u toho nějakým způsobem dýchal, zaměřil jste někam pozornost. No mega, mega, mega. Víte, co je na to nejlepší? Já jsem vlastně tyhle věci začal dělat v době, kdy já jsem vůbec nevěděl, co to je. Já jsem třeba byl a ve stavu nirvány, což je velmi zvláštní a pocit byl jsem dvakrát za život. A až po 10 letech, protože v té době nebyly knížky o tom nic, a až po 10 letech jsem se vlastně dověděl, co jsem prožil. Jo? A bylo to zvláštní a dneska ten hovor, vy říkáte, že něco dělám vlastně správně a tak dále. Je to, ano, možná můj život řídí ten plazí mozek víc než ten normální. Já o sobě ne nadarmo možná říkám, že jsem blázen a jsem na to hrdý, protože si myslím, že jenom ti blázni mění ten svět, protože se nebojí dělat věci jinak. A vy jdete taky proti proudu a nebojíte se dělat a věci jinak. Nechci vás nazývat bláznem, protože jste o ničemos, to je lepší, ale v každém případě máme dokonce 2 minuty. Takže jsme to Já zase teď bych se zvládli. rozbránila. Já si nemyslím, že jsem blázen. Já se považuji za velmi zodpovědného, solidního lékaře, který Je to pracuje já. jako s klasickou medicínou. A i práce s tělem není nic jiného, než to, co všichni dělají, jenom vlastně pomoc tomu, abychom tomu tělu nepřekáželi. A i v tomto směru se nepovažuji za blázna, ale za solidního terapeuta, tak... Já ten výraz neberu negativně. Maminka ho vždycky brala negativně, že si myslím, že se nějak jakoby, že jsem duševně nemocný. Já říkám, že blázni jsou Michelangelové a lidé takovýhle, kteří se prostě nebojí udělat ten krok jinak. Jo? A já tady mám na A dveřích mám. přesto ale tvrdím, že vycházím z bytelných vědeckých poznatků, jakože vám tady fakt nevykládám Ne, ne, nějaký ne, to čarodějnický. já bych ani nečekal. To já bych ani nečekal, ale bohužel se musíme rozloučit. Věřím, že ne na dlouho. V každém případě vám děkuji moc za váš čas. Přeju krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Pevné zdraví, svobodu. Přeju divákům, aby zůstali člověkem, jakým jste vy, což jste právě znovu potvrdila. A já nevím, jak popřát něco, tu práci s tím plazím mozkem. Nevím, jak to do toho nějak zapojit, ale řeknu takhle. Poslouchejte víc svůj plazí mozek. No To možná svoje vzkazuju tělo a buď divákům. tak sobě laskavý. Ale to je hezké. To je hezké, ano. Tak. To je nejlepší zakončení a já vám moc krát děkuji a přeji krásný den a věřím, že se brzy zase uvidíme. A děkuji moc krát. Já taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou.